Sdružení obcí mikroregionu Vsetínsko realizovalo v minulých letech projekt Raindrop. Ten se zabýval problematikou zadržování dešťových vod v krajině. Konkrétně se týkal chodníků a parkovišť a dalších ploch ve městech. V současné době ze zpevněných ploch dešťová voda jde přímo do kanálu, do jednotné kanalizace. Tím pádem jakýkoliv přívalový dešť stoupne vlastně tady tato kanalizace, potrubí je plné a nebo případně jde do přilehlých toků, čili vytváří nám už takové mini povodně. A právě tato situace by se měla od příštího roku zlepšit. Díky penězům z projektu se totiž budou ve Vsetíně realizovat opravy některých chodníků, které budou mít schopnost z 50% propouštět dešťovou vodu do podloží. Protože jsem věděl, že se podaří v minulosti prosadit to do projektu Čistá řeka Bečva, rekonstrukce těch chodníků, takže jsme tady na ohradě opravili středový chodník s tím, že všechny chodníky, které tady zbývající, by se měly v rámci toho projektu Čistá řeka Bečva 2 rekonstruovat. Další chodníky a některé parkoviště, které díky Raindropu budou rekonstruovány, jsou vytipovány v sídlišti Luch, Sichrov v místech kolem kulturního zařízení a parkoviště u zimního stadionu a dále chodníky v kolonce mezi ulicí Tyršova a Sušilova. Z hlediska dokumentace pro územní rozhodnutí je to celkem 35 milionů bez DPH, pochopitelně soutěžní cena bude poněkud jiná.